Čau, čau, zdraví vás, Kuňsoš, já vás vítám s Ofíku a jdeme healovat. Vítám vás u druhého dílu z série z Ofíku. Zdraví vás, Kuňsoš, jsem opět tady a jdeme opět na to. Jdeme natáčet, jdeme healovat, jdeme si zahealovat. Sleduji si data, jasně, vždycky resetujem data. Jsem tady za druhý díka. Mám už level 47, ten level jsem udělal za 3 dny. Potom co jsem hrál každý den asi 7 hodin. Protože mi to fakt chytlo, ty dungy mě hodně bavily. Akorát teďka nevím, jak to bude vypadat, protože ty moje healovací schopnosti trošku jsem je nějak moc teďka neobnovoval v poslední době. Naposledy jsem hrál jakože asi před 10 dnama. Šup, přesně tak. A to je špatný, že jo, protože když hrajete před 10 dnama, tak to je blbý. Ale já se do toho myslím, jak dostanu, na tom tak nějak nic moc není extra hrozně těžkýho, hardkorovýho. A taky new, jak to, že to atakuje mě, kůry nějak, co to dovoluješ. Trošku to laguje, jestli jste si všimli, to nevím proč, normálně mi to nedělá, asi jak to natáčí, to moc nestíhá. Tak questy, ty už jsme tady dávno splnili všichni, že jo. A to je co? Tauren Pala. Jo, super. Tak, takže si zahýlujeme, protože jsme velký healeři. A o čem jsem s vámi chtěl dneska tak nějak pokecat. Tak o tom, že co se mi líbí a nelíbí na tom hybridovi. Tak nelíbí se mi například, že Lifebloomka se nestakuje, protože mě to vždycky líbilo, protože čím víc jste ji naspamovali, tím víc to pak kurně. Tím víc to pak healovalo a bylo to víc cool. Takže se mi to prostě jednoduše moc nelíbí, no. To nevadí. Další věc, do prdele! Jak to, že chcípl? Jak to, jak se to stalo? What the fuck? What the fuck? Help me! Cože? Jako sr lidi, jo, ale tady to fakt nevím, ty vole, jak bych mohl zabránit. Jo, asi kecal jsem o tom, že jo, teďko nevím vůbec, co jsem dělal, no. A nepište tu fucking healer a nelíbujte, jo, protože... Ty vole, zkusit to uhealovat sám, debile, a pak něco pojíš, vole. Ty vole, no tak jsem kecal, no, jak se mi nelíbí resto druid, no, tak z toho třeba... Tak nějak vyhoď to, dej leaf, vole. Nejsi jinýho healera, vole, když máš problém, kurva. Tak co se mi na tom nelíbí? Je, že se nestakuje ta Lifebloomka. No já už jsem tady, hele, kámo, nemusíš mě revivovat. A to je taky co na ovno, no. Didn't heal. Ne, já vůbec nemím healovat, kámo, vůbec. A jako nikdy jsem to nedělal, víš co? Takže za to se fakt omlouvám, no, prostě jo, prostě jo. Moje chyba, no, moje chyba. Nikdy jsem nehealoval v životě. Tak kurva, jestli budeš vidět nějaký keci, kurva. Tak si fakt hledej jíle jinde, prdel. Tak, to jsem chtěl říct, že se nestakuje Lifebloomka opět. Já si mluvím o tom stejným. To je na hovno, protože mě se to vždycky líbilo prostě. No bylo to na tom vůbec takový dobrý, no. Na tom, hej, sorry, dobrý. Pak se mi také nelíbí moc, že třeba resto druhý hýl je úplně stejně jako Feral. Protože to je jako divný. Nevím, čím to je. Jako, jestli nemám žádný spellpar, já si myslím, že spellparu mám docela hafu. A healu stejně prostě jako Feral, tam Feral si healoval, akorát neměl ty spely, jinak healoval úplně stejně, bo. To je úplná kravina, prostě to vážně nevím proč. Ledr, hele. Tak co je lepší, tohle nebo to moje? Tady to Spirit, to nepotřebuju. To se jako interakce hodí, no. Ne, dám jen greaseru na to. Tak, tady vyhýlujeme peta nějakýho. Takže jakože, myslím si, že nejlepší byl resťák druid na votluku. Protože tam. Ty vole. Protože resťák tam. Počkejte, já druhý hýlu. Resťák vlastně, když dal, hodil. Regrow, tohle a tohle. Tak prostě úplně to všecko hodkovalo. Teď když já hodím regrowta,
tak vidíte, že to prostě healuje 16, jo. 8, jo, že to je prostě bohovně. Když vidím tohle, co toho, tak to healuje 150, nebo nevím, co je z toho, ono, jo, 26, 150, třeba nevím, co je z toho, co. Ale prostě healoval to jak stejně jak ten Rejuvko. Takže z toho je tohle, tohle, tohle. A bylo to mě hodky jak svině, ale teď ten live mi healuje nic moc. Jo, jako něco jo, ale úplně extra to není. Pak Rejuvko healuje taky něco a prostě healoval to víc. Zase je tady ten Cenarion Wind, což je docela hodně dobrý spell, který se mi dost líbí. Je to dobrý v tom, že jako když prostě má low HP, tak to na ní hodíte, vidíte a hodku je to jako svině. Hele, když si stěžuješ na heala, tak tady pak nenabírají tolik mobek, kurva, prdele. To kam healovat podle toho. Malé. Ty vole! Kámo! Jak to mám pak healovat podle tebe, ty vole? Když si stěžuje na heala, a pak ještě tady nabírá mobek jak svině. Tak, ale jinak jako mě to healování poměrně, že já jsem ty stopky nezapnul, ty vole, jsem fakt levej. Jinak to healování mě baví, no, prostě je to vovko, takže, mě to baví, no. Nevím, jestli si budu dál kupovat datáč, asi jo, jako samozřejmě vidíte, že já furt mám stále, jenom, jak se tomu nadává. Pandárii verzi, jo. Takže v tom je to nahodno, no. A proč jsem to zase greedoval? Proč to nabíráš, vole? Ukážu ti, mám větší damage. Vidíte, když vlezu do tohohle, to si koukněte, jakou mám damage. Viděli jste to? To si koukněte last fight. Co tam dává. Počkej, já to radši zabijet. Ale já to radši healovat, ne zabijet. Že pak zase budete nadávat, vole. Ty vole, co ty tady přeškuješ, kam? Co tady šeškuješ? Healem. Ty proč máš tak málo životů, mi řekni. Kam jsi dal? Tak, healeme, pohoda, je to pohoda, healem. Počkej, prvně vzadle. Ty vole, co to dělá? Tak, dobrý. Trošku si zaspamujeme. No dobrý, já myslím, že už jsme to přežili tak nějak, ne? Já jsem se opravdu taky kraviny a nezbírám. Tak teďko nevím, o čem jsem to mluvil. Hele, já nemám ten tabard. Orgrimmaren, já už Orgrimmaren mám, ne? Repku. Nebo ne? Nemám, ne? Orgrimmaren vere zatím jenom, no dobrý, dobrý. Ježiš, kámo. Zase umíráš, vole, zase umíráš, jak si to představuješ? Ježiš, ne. Ne, zase budeš nadávat, že to neumím. Ne, já si nadává, jak se umí, je to úplně. Ježiši, to si někdo bere hápka, to si děláš ze mě prdek. A počkej, já musím taky přežít, jako. Tak, ještě vyhýlujem, tak sebe. Vzpomínám si tady pěkně hýlečky, tak, parádička. Paráda, hýlujem. Tak to nejsi schopný to zabít nebo co? No a ti vy, já ti revivnu, vole. Tak nechci. Tu, revivujem kurně. Tak mohl bych to taky lootovat. A už se nevím, o čem jsem to mluvil. Vůbec se tuším. Hej ty vole, jak ti mám... Pomoc! Jak ti mám vyhýlovat? Kde seš? Kde seš, vole? Já jsem ho neviděl, jak ho mám vyhýlovat, mě řekněte. Kde je ten Varior? Tamhle, ježiši, tak jako... Co tam děláš? Variore, blbej. Ježiš, počkej. S kým ty tam zase fajtíš, vole? Z toho fakt zeseru.
No jo, žilu, vole. No, teď zase chcípl tenhle. Dej vole! Ne, pomoc! Pojď, dáme. Tak, Hunt, ať si lívuje, to mě nevadí. Tak, tohle bych tam mohl jít live bunku, co? Hýluj, spamuj! Počkej. Tak, dobrý. Dobrý, hele, žijem. Ty, je to docela fuška, Vaření je vážně fuška. Tak, dokončíme, až nebudem v kombatu dům. Dáme, yes. Počkej, proč nejde yes? Nevím. Yes. What the fuck? Ježiši, nerozumím, co tam kecáš. Ale každopádně tě vyhýru, protože jsem tvůj healer osobní. Jdeme na to. Tohle zas co? Tohle zas te nacvičujete co, pánové, nebo dámy? Šamazing. Počkej, já bych taky rád přežil, já prosím tě. Tak, tyjo, docela je to drsný. Když jsem healoval z začátku, tak to bylo těžký jako svině. Prostě skoro vůbec se to nedalo healovat. Bylo to fakt hardcore. Prostě ty regrouty ho nedrželi při životě, byl to jediný spell, co jsem měl regrouti. A teďkom prostě, pak zase bylo období, kolem 30. levelu, že jsem zase všechno healoval jedním rejůvkem a to bylo celý, co jsem dělal. Prostě jako jsem tady ty dva spely a to byla úplně celá moje rotace a mohl jsem si tam bok damageovat v cat formě a bylo to prdel. A teďkom zase to přijde docela hardcore, no tak nevím. Jakdy? Blizzard to nemá tak nějak jako dotažený, doladěný si myslím. Ale líbí se mi Tauren, protože jsem hrál dlouho za trola, tak Tauren je pokoj pohodovej, se mě to líbí. Jsem zvědavý, jak dlouho půjdem tenhle dům, asi chvilku jo, no. To si musím healovat, aby mě nedávali. Tak, já vím, že teďkom dosplitvám manou, ale ono je to jedno, já se to pak naučím neplítat. Tou manou. Aby to byla pak větší sranda, že jo. Je to docela nuda, protože je tam nějaký boss. Budem taky damageovat. A je dole. Tak, tohle by se nám... Co to je? Stamina to nepotřebujeme, že pryč. A potřebuji hlavně na intact, abych hodně healoval. No i se koukajte, já mám samý modrý věci, nemám ani jednu zelenku. Vidíte, něco mám sice kloťácký, ale to je jedno, prostě všecko spiry, tak nějak jako co se mně líbilo, co jsem tam kde čornul v těch dungách. Takže jako docela pohodička, no. Pohodička, XP se to hafo rychle přes ty dungy. A to ještě kdybych měl teprve Heirloomy, to by se pak expilo. To by bylo jiný XP. Počkej, cože on to kecal, jak jsem říkal, že mu nerozumím, jako abych to možná zvládl přeložit. Privateu to není, ne? Just like a slap, let's try to get some good PP. Tak to moc, nevím co to je PP, ale takže nevím. Kdo víte, tak mě pak to přeložte, jo. Počkejte, to je zase nějaký jiný boss, tyjo, kolik jich tady je, bože. Klot. Hele, to by mohlo být zajímavý. Není. Není to, pro mě to není zajímavý, já radši... Ne, proč to se zklídu, kurně, já jsem chtěl pasnout. Líbí se mi tady, jak vám každý boss dává jakoby navíc XP, takový jako fajnový, jo? Že prostě vám to fakt rychlit pomůže při tom XP, je takový rychlý. To se mně líbí.
A to healování za druida je super prostě, jako i když jsem na to nadával. Tak jakože je to horší jak v tom. Ve Votlku, ale baví mě to i tady, no. Tak, teďka je to tady docela zase vyhrocená situace. Tak nějak si klikám, co se mě tak nějak zlíbí. Ono ty hotky ho dobře udržují při životě, že vlastně i když spamujete nějaký ty healy, tak hotky ho furt drží, jo. Jako samozřejmě občas se mu povede umřít. Ale ty hotky ho dobře drží někdy. To je super na druidově, healování s druidem. Rozhodně bych pak rád chodil arenky. Já to nevím, no, asi půjde. Tak. A tenhle šaman, ten docela drsnej. A tvoje. No, má docela velkou damage, ale resetneme data. Yes. Tak já chodím jenom za heala, tak já vůbec prostě nevnímám, jaký jsme bose, co jdeme. Prostě furt ten se koukám tady na ty bary a healu. Tak je docela chyba, no. A tenhle tank je takový schopný, to se mě líbí, mám rád takový neschopný tank. Tak. Hele, ho někdo udělal level. Ten šaman, ne, myslím. Tak, super. Ježiši, to jsou nějaký mobky, ale tam má nějaký boss, ne? Nebo co to je? Ne, to není boss, to je socha. Zkrté. O, tak, už jde po nás. Už nám jde na tří prcku. Ježišmarja. Help, help. Super, žijem, furt žijem, to je dobrý, to je dobrý, to je důležitý. Vidíte, já vlastně toho nemůžu jako nějak extra mluvit. Protože fakt na to musím nějak soustředit, protože to není pro mě vůbec lehký, to je takový pro mě nový. Když já vím, že klikám na mobku a furt ten píšu 1, 2, 3, 4. Ne, píšu, ale klikám, no, ale takový, jako je takový zmatený, no. Tak si jdeme udělat damage nějakou, ne, menší. Oh, shit. Pokud takový ti vám 1200, jo, to je úplně neskutečný. Doufám, že neumře ten náš tank, když je. Počkej, tanku, počkej, neutíkej. No, tak, dobrý. To z ní nic nepadlo, jo, to je trapný, to se mi líbí. Tak. Že kdybyste měli nějaký lepší taktiky, tak mě taky můžete poradit, jo, protože já to tak nějak chybu, aby se neřeklo. To je docela borec, no, dej to. Tak já jdu dál, hoši, čau, mějte se, čau, čau. Počkej, kam to jdu, co dělám? Kudy ne? Tyjo, to Vovko je úplně nějak mimo mě. Vovko si se mnou dělá, co chce. Ne, kdo to po mně jde nějaký blbeček. Tenhle je boss? Ne, není. Bereme loot. Ježiš, to jsem nechtěl vzít na ten. Tam tady jim, tak. Tak. Co vám ještě mohu říct, tak nějak zvím od nich. Teďko dneska je teda 22. takže za dva dny jsou Vánoce, doufám, že máte všichni pohodu, klídek, spete se cukrovem jako já, užíváte si prostě no stress, pohoda, vaříte vovko, ležíte doma, prostě fakt paráda, nebo chodíte ven s kamarády, to je taky důležitý.
Všecko je důležitý, ale Vovko jako taky, ale jak vidíte, já ho taky nehraju často, když se to může zdát, já jsem ho dřív hrával často, když jsem vlastně s ním začínal, tak jsem prostě fakt hrál hodně moc, teďka už jako taky to upadá, takže neusuzuju ty lidi, co hrajou hodně, protože taky jsem v té době byl. Teď už to prostě není čas, no, a nějak je to tak furt nechytá, jako třeba tohle to mě baví dneska, jo, tady si také pěkně pro hýru, jo. Taký rychlý, prostě pohodový. Takže jo, takže doufám, že si užíváte na max. Já teda rozhodně jo. Nemusíte taky, protože jinak by to nebylo o ničo. My tady máme dalšího bossa, takže já se musím na něj soustředit. Ne, dělám si sem, dokud stačí tady klika triggerou ty spamovat a to je celý a není ani mi nikdy nedo dema. Tak jdeme se zademagovat. Rambo, počkej, já bych potřeboval tady toho zabít. Teda pravdě, že... Ne, drž. Žij. Uf, ty vole, to bylo těžké. Klot, hele, nehodilo by se mi to? Ne. A tak můžu na to greenu, protože že mám jenom jeden trinket. Jaký jsou tady serverů? Sunstrider, Sylvanas, Wildhammer, Ragnaros a já jsem Draktu. Tak možná udělám dneska i 48. Je to takový for fun videjko. Abyste se zabavili. Kdybyste chtěli se kouknout na moje let's playování, úžasné. Zase po další době. Ty vole, ty vole, žij, kámo, žij, to dá, žij, budeš žít, ty budeš žít. Paráda. A bydne takový odreagování, takový chill, nejsem dneska nějak extra ukecaný, co jste si asi už všimli. Protože natáčím to po dalším díle, takže já vždycky se vykecám v tom prvním. A pak je pro mě těžký začít natáčet něco dalšího, no. Tak já si pomojím za sebe celý, co tady děláme, no. Tak, taky nechceme, už ten nung by to chtěl odejít, už je takový nudný. No. Už je to nebaví, kámo, dělej to rychlejší, zrychli to. To je pětka, že? Na 500 mám. Začít s vámi nějaký ty healing touch, je to úplná pohoda. A omlouvám se, ale prostě Fraps mě přestal natáčet. Protože je to šulin. Ale... Dukes normálně došli. Moje baba je odběru. Normálně mi padl i takovýhle hezký klouk. Tak, a mému odlínu koukneme se, co je v ní, na hovno. Takže jo, tohle by bylo pro dnešní díl všechno, doufám, že se vám díl líbil. A uvidíme se u dalších dílů z jiných serií a tak dále, se vám videa líbí, dejte like, odběr, sdílejte a tak dále. Takže teď se vážně mějte a čau. A ještě jednou, sorry.